Už po třetí dostanou silničáři Plzeňského kraje speciální Tatru, kterou pro ně postavili žáci středních škol. Na projektu Tatra do škol se letos podílí studenti z Plzně, Kralovic a Rokycan. Spolupráce funguje perfektně, jsme úplně nadšení, jak to funguje, protože ty kluci se zžili s tím projektem, mají radost z toho, že mohou na takovémhle automobilu pracovat, protože to se pokaždé nepodaří, aby takovýhle projekt někde pronikl do škol. My jsme rádi, že už stavíme třetí Tatru a že bude zase úspěšně sloužit správě údržby silnic jako ty dvě předchozí. Je to super, nečekal jsem to, že nás vyberou. S klukama jsme to asi nikdo nečekali, bylo nám to obeznámeno v září, že něco takového bude probíhat. My jsme o tom teda věděli, protože už je to vlastně třetí Tatra, která se staví. Přestože ve škole není úplně dokonalé zázemí a veškerá technologie jako v Kopřivnici, učitelé, profesionálové z Tatry a studenti si se vším dokázali poradit. Šlo to až na jeřáb, ten nemá mikroposuv, nebo ten pomalý posuv, takže to bylo takový zbrklý, hodně to cukalo a trefit se na ty šrouby s těma přírubama nikdy nebylo úplně jednoduchý. Z továrny přijel do Křimic kamion plný jednotlivých dílů a montáž obřího vozu tak skutečně probíhá od samého začátku. Je to v podstatě od šroubku podstavený. Když se potom rozhlédnete tady po dílně, tak uvidíte tady gitterboxy, v kterých se ty díly přivezly. Přivezla se vlastně roura také rozložená, kola zvlášť a i kabina je zvlášť, motor zvlášť. Všechno se to prostě poskládává dohromady a je to až s podivem, ale dnes se tady bavíme teprve. Je to 2,5 dne od toho, kdy se vlastně to celé začalo skládat a vidíte už výsledek. Jo, tak kluci se snaží, pomáháme jim, říkáme, co mají dělat, vysvětlujeme jim, jak to funguje a snaží se. Něco už nachystali předem, my jsme to zkontrolovali a začali jsme to skládat dohromady s nimi. No. Kompletně hotovo by mělo být příští týden, kdy Tatrovka pojede zpátky do továrny, kde bude osazena řídícími jednotkami a takzvaně oživena. Potom už dojde na slavnostní předání auta správě a údržbě silnic Plzeňského kraje. Máme radost, my jsme totiž první škola v republice, kde se podařilo vlastně ten základ postavit úplně bez Tatrováků. Ty přijeli v podstatě až na kontrolu toho, co už jsme poskládali a prostě složili nám kompliment. Z toho jsme měli obrovskou radost. Samozřejmě je to díky našim tým odborným učitelům, že jo? Ty mistři jsou opravdu perfektní. No, už to také dělají po třetí, že jo? Tak trošku už tam ta praxe je.